Mé jméno je Petr Klásek, v letošním roce jsem předseda hodnotitelské komise a to z toho důvodu, že to teda dělat chci, ale především obec Kanovice před 2 lety byla oceněna zlatou stuhou v této soutěži. A nyní bych vám představil celou komisi. Začnu místopředsedou komise, je to pan Josef Rousek, starosta města Strážova. Ano, pan Rousek je zde populární a město Strážov zvítězilo v loňské soutěži. Dobré odpoledne, pane hejtmane, zástupci ministerstev, ctěná hodnotitelská komise, vážení spoluobčané obce Němčovice, zdravím všechny přátelé, kamarády, spolupracovníky, kteří se dneska v hojném počtu dostavili. Vítám vás v obci Němčovice, která tady pro vás teda připravila slavnost vyhlášení soutěže vesnice Plzeňského kraje roku 2013. Ať se daří vám i obci a užijte si krásné léto. Samozřejmě musím pogratulovat v první řadě Němčovickým a panu starostovi k vítězství v krajském kole a budeme držet palce, vy jste kousek zahraničova našeho středočeského, tak ať se nám daří v tom celostátním kole. Dovolte mi, abych za ministerstvo pro místní rozvoj jako jednoho z vyhlašovatelů soutěže Vesnice roku především poblahopřál vám Němčovickým a vám představitelům dalších obcí, které za chvilku převezmete všechna významná ocenění v rámci již 19. ročníku soutěže Vesnice roku Plzeňského kraje. Ona soutěž Vesnice roku, kdo si myslí, že je to o jakýchsi fasádách, o jakýchsi královnách krásy vesnice, o tom, že vlastně ty obce by měly jaksi hodně peněz a tím dali najevo, že jsou ty nejkrásnější. Ne. Soutěž Vesnice roku má zcela jiný smysl. Smyslem soutěže Vesnice roku je upozornit na to, že to venkov je, že na něm žijí lidé, že na něm žijí lidé velmi šikovní, schopní, kteří dokáží nejenom pracovat, také se bavit a kteří dokáží i v těch těžkých dnešních podmínkách na venkově, kdy se všechno ruší, ať už jsou to pošty, úřady, policejní služebny, dopravní spoje a tak dále, že to prostě přesto všechno dokážeme a že dokážeme ukázat, že český venkov žije a bude žít dál. Vaši starostové, starostky, chtěl bych vás pozdravit jménem ministerstva zemědělství, osobně i jménem pana ministra. Není to jenom fráze, skutečně jsem s panem ministrem včera hovořil o této události a osobně vás všechny pozdravuje. Já musím říct, že Němčovice, ale i ostatní obce v Plzeňském kraji se opravdu snaží. Já jsem strašně rád a jak jsem slíbil už před 4 lety, že za to, co se dělá navíc, je třeba taky obce odměnit. Takže všechny obce, které se zúčastnily i letošního kola, mají v našem dotačním titulu pro podporu venkova zase zelenou a dostanou finanční prostředky na takové drobné akce, které si vymyslí a myslím, že je třeba ocenit, když dá někdo něco navíc. Takže i pan starosta Ferchman dostane nějakou korunu na psí útulek. Konec konců, když jsme sem dávali my ze Žihle, kteří jsme taky kousek, 2 psy, tak byli hodně v těle a za 2 dny byli pryč, tak doufám, že neskončili někde jinde než u, řeknu, hodných majitelů. Vážení přátelé, teď bychom vám ukázali to, co děláme 2. rokem, a to je spolupráce našich hasičů, obce a mateřské školy v Radnicích. Mateřská škola v Radnicích vlastně u sebe soustřeďuje děti ze všech
okolních obcí, včetně samozřejmě města Radnic. Finále a to je udělování stuh. Začínáme teda první oranžovou stuhou. Oranžová stuha je cenou Ministerstva zemědělství. Je udělována za dobrou spolupráci obce se zemědělským subjektem. V letošním roce oranžovou stuhu vybojovala obec Velký Bor. Nyní je na řadě stuha zelená, která se uděluje za péči o zeleň a životní prostředí. V letošním roce bude touto stuhou dekorován městys Kolinec za zdařilou rekonstrukci zámeckého parku. Prosím pana starostu Prince, aby si přišel ocenění převzít. Je tak, aby děti pochopili, že na tom venkově je dobré a důležité žít. Bílou stuhu poprosím fanfáry pro paní starostku Loudovou z obce Řenče. Já nemám ještě. Dobrá. Poprosil bych paní starostku z krásné obce na jižním Plzeňsku, paní starostku z obce Bukové, aby prošla po zeleném koberci a přijala s rukou zástupců této soutěže ocenění. Zlatá stuha! Měnčovice! Thank you.
Vážení přátelé, skutečně významná historická událost pro obec Němčovice a doufám si tvrdit, byť se říká, že nikdy neříkej nikdy, že je to neopakovatelná, jedinečná a myslím si, že zcela jistě já se podobné události nedožiju, myslím tedy aspoň ve funkci starosty a domnívám se, že hned tak i Němčovice. Takže velmi si ocenění Zlaté stuhy v soutěži vesnice Plzeňského kraje vážíme. Děkuji naší moudré, vážené porotě, že vybrala skutečně dobře. Omlouvám se za to, že se nám ty nebesa tady nějak řídí dolů, ale věřte mi, že jsme tady s tím včera skákali asi do 9 do večera a pořád se nám to nedaří udržet to tam nahoře. Já bych tady teď na tom místě měl říct nějaké moudro, ale věřte mi, že vypovídací hodnota toho mého dalšího příspěvku bude velmi slabá. A to proto, že můj duch je velmi v tuto chvíli oslaben a ta síla toho okamžiku je tady velmi významná. Možná bych tady mohl říci nějaké věci, které by jaksi těly do živého a tady přítomní kolegové starostky a starostové by mi zatleskali, že mám pravdu, ale pak jsem došel k závěru, že to je zbytečný. Poněvadž bychom si k ničemu nepomohli a ti, kteří by mohli možná něco změnit, tak ty tady stejně nejsou. Takže to jsem opustil a takže se vrátím zpátky k tomu, co ta naše obec tuto chvíli pro to udělala. Velmi stručně řeknu, že jsme se přihlásili tedy po 11. A tadyhle ten diplom, tak ten bude do rámečku. Já musím říct, že jsem vlastně už měl problém, na kterou další zeď začneme ty diplomy dávat, protože tam už jedno jediné místo, poslední, na tu stěnu, kam se ten diplom vejde. Takže musím říct, že to přišlo v pravou chvíli, co se týče naší zdi v kanceláři. Druhá, my jsme získali zelenou stuhu v roce 2006 za péči o zeleň a životní prostředí a v roce 2011 jsme získali modrou stuhu za společenský a spolkový život. Pravda je, že z začátku, když jsme se do té soutěže hlásili jako obec, tak to spíš byla taková soutěž starosty a nějakých jeho kolegů, kolegy. Ale teď tak můžu říct, tak poslední 3 roky začala se mnou soutěžit celá vesnice, celá obec. Pochopila, o čem ta soutěž je a samozřejmě i komise to nemohla přehlédnout, že té soutěže se zúčastní opravdu celá vesnice. Takže já budu končit tím, že ta Zlatá stuha je celé obce Němčovice, všech mých spoluobčanů a přátel a věřím, že všichni nám to přejou s tím, že naši občané si to zaslouží. Já vám všem děkuji za přání, za přízeň a ještě jednou všem, kteří nám v té věci pomohli. Teď se stanete svědky naprosto historického okamžiku, historické chvíle, historického setkání. A nebude to setkání žádných potentátů, žádných generálů, žádných maršálů, ale bude to setkání dvou starostů. A sice starosty města Strážova, loňského vítěze, který přijede se svojí suitou, a starosty Němčovického. A oba přijedou ve vozidlech, která k jejich obcím patří. Strážovští přijedou se svým neoplánem, němčovický pan starosta se speciálním zásahovým vozidlem. Tak děkujeme. Já už ten němčovický hasičský vůz v dálce tuším a slyším. Já prozradím, že jsem přijel se strážovským mužským pěveckým sborem.
Byla to cesta namáhavá ze Šumavy okolo 90 km a teď si představte, co jsme minuli hospod, hospůdek, restaurací, motorestů. A my jsme všude odolali, nikde nezastavili a mířili se do Němčovic, protože jsme slyšeli, že Němčovice jsou krásná ves. Starosta není. Já tady vítám pana starostu v policejním doprovodu a předávám symbolické žezlo. Žezlo, které symbolizuje vesnici Plzeňského kraje toho dotyčného roku. Přeji mu mnoho štěstí a mnoho zdaru v králování tomto roce a hlavně hodně úspěchů celostátní soutěži. A na počest, že jsme přijeli ze Strážovamu a vám tady všem strážovský mužský pěvecký sbor zaspívá něco ze svého repertoáru. Takže prosím, sbore, naladit. Němčovici kolem ní je hezká ves. Ta kaplička v Němčovici kolem ní je hezká ves. Ráda bych věděla, ráda bych věděla, co můj milý dělá dnes. Ráda bych věděla, ráda bych věděla, co můj milý dělá dnes. Jede, jede do háječku. Děkuji strážovským za vystoupení. Já si velice cením toho, že přijeli v tak hojném počtu, protože dá dohromady v dnešní době nějakou množinu lidí je velké umění a obdivuji, že v takovém počtu jste schopni vystupovat. Já vám přeju, aby se vám dařilo v této činnosti, abyste toho naspívali ještě hodně takhle společně. Myslím si, že to dává dohromady dobrou partu. Děkuji vám za váš zpěv a jenom chci říct, že jste tady teď viděli zrození určité nové tradice. Strážovský mě prominou, že my to neoplatíme jim, tu návštěvu, ale my předáme žezlo příští rok vítězné obci vesnice Plzeňského kraje roku 2014 a tím pádem zase splatíme dluh strážovským. Takže ještě jednou děkuji za velký potlesk, prosím, a šťastnou cestu domů. Mějte se, děkuju. My vám teď předvedeme jarmareční vystoupení. Poslechněte příběh krutý i poučný o vraždichtivé manželce z Volešní. Marie Čechová zve se tato žena. Léta páně 1883 v Olešné narozena. V roce 1900 vstoupila. Marna je čekání.